Čau vůbec lidi, vítejte u 4. dílu Zprávy na kolejích s televizním video. Takže vítejte tady s Nix 123 a je to Rai. Cynik 123, čauec, mám tady sebou mikrofon, abyste mě lépe slyšeli. Alebo, ano, přesně. Takže můžeme začít? Ano. Tak, jdeme na tu. Počkej, teda tam. Já jedu. Kdo? Počkej. Jo. Tam je. Juhu. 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 Konec. Je mi dobře. Fakt? Vždycky ti bývá blbě. Řekneš nám svůj názor, jaké to bylo? Bylo to skvělé. Takže diváci, tohle bylo všechno. A kdybyste si chtěli nějaký XP, tak přijďte. Pomoc mě honí mě XPčka. Dobré. Takže tohle bylo vše. Tak čau vec lidi. Čauec.